No, ani Betina nemůže. Jak je to prudké. My jsme u řícení, Ráztoka jako prase. Je hotový, tady kopcem hore. To se nedá vylézt tam. Pazuři tam jdu. Tady, kde jsou? Tady. No. Kdo to vymyslel, takovou cestu debilní, však ani stromy tady nerostou, jak je to prudké do prdele. Co tam nahoře tam zve? No, až tady podle cesty, prostě balkán to vede. Cesta vede vždycky někam. Cesta vždycky nekudy vede. Takže jdeme cestou, jiné cestou. Pořád kupředu. Tady se to krásně otvírá. Dívejte se. No je to nádhera, tam za mnou. Je, že? Tak to budeme ještě vyšší. Tady má. Hele, Betina, pojď. Tady. Hele. Co tady děláte? Jménem republiky. Jdu, počkej, pod nohy. Já jdu se podívat dolů. Tady musím pod nohy svítit. No pojď. Rozšířil jsem světlo. Ale říkám, tady to zatáčí ještě asi 3 metry a hotovo. A už je potřeba taková úzká pustina. Ještě jdeme dalej. Je tam. Jo. Otoč to obráceně. Co? Čelovku? Tohle? Obráceně. Jo, abych tam bylo tebe vidět. To, jasně, takhle. Jasně. Jo, tam něco? Snad. Je tam. Dole, tak běž dolů, já tě tam budu to dokumentovat. Ještě ti budu svítit na záda. Ještě, když jsme u toho, tady je... Ty vole, to je daleko. No je to ale úzká puklina, to je tak na lano. A jaký pavuk obrovský tu visí zmrzlý. Hýbe se pomalý. A tady jsou mosazné šestihrany. Viděl jsem je, ještě ano. Ještě tu byl jeden, tady. A tady? To je podle mě na přišroubování kotev. A to nevím na co. A tady ta puklina, ty vole, ta jde daleko. Jde, ale je úzká. Tam já bez zjištění nepolezu. Tam jsou stopy totiž dole od tiskle. No, od botasky. A to je obří pavuk za rohem. Tady visí hned takový úplně mrzlý. Jo, a tam se dá projít. Proč je tam? No. Hej! Co je? Ne, zvu do té pukliny, jestli to se ozve. Jestli se to ozve, ale ozvalo se to. A tady je co? Tady je flaška. Třepy, tady byla flaška. A nic moc teda. Marika s čelovkou si to dám takto, aby to nesvítilo do kamery. Tam, nahoru ještě, nahoru to ještě otoč. Já to zhasnu a tam bude ten východ. No. Jo, už si to vem. Tam je krásný východ ten nahoře. Teď jsem to zaostřil, no. Víš, už je tam. Tak, tady tam říš. Tady je vstup do jeskyně. Tady do té klasické. Tady, kdyby se začalo vrtat, tam bude vstup taky. A tady je krásná mříž. A teď tam něco spadlo. Nevím, jestli redukce, anebo nějaký kámen. Tak tam mám když tak redukci, nebo něco z kapse. Nebo klíč od auta. Zařvi na ňu pořádně, chlapským hlasem. Betino, běž. Tam je kde? Tady dole? Tady je pěkná lochna. Tak je tam jako tyčka, jak kdyby tam někdo chtěl taky dávat mříž, ale není úplná. Tak tam se zajdeme podívat, ale posléze. Protože my co? My si dáme přestávku tady. No, jak říkám, tady někde sednu. Tady sednu, ani se nehnu.
A hen vidím dole krásnou cestu pod Staňu. Já. Tam. Že? A poté já půjdu dom. A OK2 map tady mapuje okolí. A další. To je on. A další je tam. Tady je to samá jeskyň. Mod. Samá jeskyň. Petino, samá jeskyň. Takže je to tak. Že ty děcka z toho mají radost. Toto je věc. Toto je věc. Já když něco chcu, žádný radosti. Já když něco chcu, tak si to musím koupit. To je jasné. To je jasné. Já už jsem se vylečil. Kolikrát jsem něco chtěl, nakonec jsem si to nevzal. To bylo líto peněz. A pak jsem doma mrmlal, že jsem si to měl vzít. Musíme to otestovat ještě. Ten jo, sedmi, ne, Nestratil se, je tady, já ho musím zaostřit. Počkej, tady. Nestratil se, je tady. Break. 77, jaké si dne a 84, nějaké to mě. Jo, už to říkají, tak vytáče, jak to říkáš. Break. No, někdo tam je ještě pod náma, tak pojď. Jardo, vem si ho. No, OK2SF je tady, Marek, jo. Já jsem teďka nad čertovýma skalama na ručce. Bereš mě, Lukášu? Zatím. No, bereš mě, Luky, ne? Ty mě bereš, ne? Já jsem nad čertovýma skalama na ručce. No, Marku, zdravím tě, ahoj. Zkus ještě prosím tě promluvit. Slyšel jsem, jak se tam brekuješ, takže jsem tě pustil a podlehla si to ty. Zdravím tě, Marku, mikrofonu Lukáš. Jo, Lukášu, nad čertovýma skalama na ručce, nad čertovýma skalama. Zkusím si najít nějakou lepší pozici. Jo, na ruce tě beru taky pětkou rádem bez problémů. Ručka, paráda. No vidíš to, tak je to na parádu. Tak pozdravuji Jarouše, co se do něho vleze. Já jsem ho volal aj na 2 metrů, ale nějak nereaguje. A zase jsem si zapomněl, jako ostatně vždycky, redukci na tu velikou anténu na 2 metr. Takže já neustále s sebou nosím anténu, ale bez redukce. To je Zlín, to je Zlín. No, počkej, zkusí to tady ještě na tebe Maťák, on má jenom pendrek, jestli to projde, jo? On to zkusí taky na tebe, on tady stojí vedle mě. Jo, Lukášu, slyšíš, že René kropí, je? Ne. Lukášu, slyšíme se? Ne, nebereš ho, že? Ať prosím, že zavítíláš. Ten pendrek. No zkus to ještě na ten pendrek, říkám, tady tě beru v podstatě tak, jak ono. Už půjde, tím místem. A polévka, já si musím držet polévku ještě. Ještě si musím aj polévku držet, no, a vysílat přitom, já stívám všecko úplně. No, tady se to přehodí na rychlovku. No, Lukášu, jsou zpátky na pendrek. Beru tě, ale to myslím, že slabší teďka, nevím, jestli se nepohnul nebo já, takže je to slabší. Ne, to je anténu. Ne, to je anténu, dostal jsem jak socha na jedném místě, a takže je to tu anténu. Musel jsem to zapnout, tady mám hlídača vlkodlaka a jdu se podívat tady dole. Tady mezi ty šutry a uvidíme, co tady je. Ty kráso! Hele, tady co si je? Netopíři tu lesu! Pojď se podívat, tady lesu netopíři! Chill. Co? Vypoď! Tož nekecám! Tož nekecám! Normálně nekecám! Já jsem tu zařval a říkám do prdele, tam co si je! Ne, nechám to zaple, on tady lece. Ale led se tady. To už se oteplilo. No. Betino. Měli tam hezky hibernační chládeček. Ten je udržoval ve spánku. A vždycky tady zakruží u té díry a vletí si zpátky. To musí být nějaká velká lochna, když tam. Tak, jdem si to projít mezi těma skaliskama. Co to je za úvoz? Tady je cesta. Cestou, necestou. Tady jdeme z toho vrchu. Kamenitého. Betino, ty opatrně tady s tím vlascem. Pojď.
Pojď, Beďáre, jdeme na průzkum tady. Průzkum neznámé lokality. To je nádhera. Tak, máme předvoj? Nemáme už, jeden první. Tak, pomaly, Betino, pomaly. Pomaly. O, skalka jako vyšitá. No, a to vypadá na pěkný, ten kurňa, kus skály. Čověče. Pár kůlů jako střechu a máš tady... A je to krásná chajda, no. To je cestička, co? Toto už je jiná, že? A je to pomodrej, tady je modrá značka. A pěkně pomodrej. A jenom si šlapkáme. Žádná hrůza. Chlapci naši tady někde v terénu. Přesně tak. Aby se nezabludilo, je potřeba se držet. Držme se značky. Přinese nám to kačky. Tady je první vyhlídka. Tak co, jak na vyhlídce? Něco tady hrčí, ale. Někde. Co? Motorka. Co? Pro selfie udělám cokoliv. Protože v kloboukoch, co? Mají vervu. Na to jardu by se mohli. Myslíš, že nás uslyší? S tady má možná, aby nás mohl slyšet. Mm-hmm. Toť otázka. Jestli pak Jaroušek náš to má zaplý? Možná má, možná nemá. Možná nám to frčí. Možná nám to frčí. Možná nám to pěkně frčí. Tady. Ojíneček. Pobublává. Potůček nám tady probublává. Kluci nám tady probublávají. Oheň nám tady krásně probublává. Všecko tady buble. To je úplná nádhera. Vše? Beďárečku. Vše? Jo. A Maťáček už nám nese cosi. To je možná jeho. Já to brávám ty účtenky a doma to teprve vyhodnotuju. Vápoláček. Tady, překvapení dneška, tady. Příjemné překvapení dneška. Betino, jdeš na kontrolu? Je to v pořádku? Nech toho, Betino. Vřucho plné. Už máš. Vám to krásně plápolo, už to aj zdunělo. Bylo suché asi všecko. Ježiši, byl si prkou, si to říkám postul. Tady jako, rozumíš, to půjde násilím, to nejde jinak. Normálně jako, když musíš, tak... Když musíš, tak musíš. Tady se to mezi nama, to je jak mezi vorákama. My si neříkáme dobrý den. My si řekneme zdar, vole. No, to si neřekneme, to je prosté, ale řekneme si nazdar. Až pekáčky jsou tady, dá se říct, všeckých. Že? Je to tak? No vidíš to. Takže královské dělení. Co je naše, to je i tvoje.